Podívejte se, co se stane, když si přehrajeme jednotlivé snímky. Tady. Ale... Vida. Co je to? To nevím, pane. Ta technika vypadá vyspělejší, než je naše. Takže ten obrázek byla past. Jinak se to vysvětlit nedá. Ty původní snímky zobrazující tuto planetu jako ráj musel někdo uměle vytvořit a poslat nám je sondou. Proč? Nejspíš proto, aby nás nalákal tady do té místnosti. Vidíte? Hned by to bylo podezřelé. Páni, ta káva je skvělá. Zrovna jsem to chtěla říct. Jo, to je skořice? No, to je cikorka. Cikorka. Jelku? Nepálí tě to? Příšerně.